Tak, toto lidi, tady je Mudrý můj bratr. Čaute lidi, tady je Mudrý můj bratr. To jsem já. To jsem já. Tak, jestli chcete tradenout se mnou, tak to bude takhle. No, vememe si ty sprity, které chceme tradenout. To jo, ale jestli máte někdo zero pointa, tak já bych chtěl hodně prosím, já bych chtěl mega zero pointa. To je jako to co jediný ve Fortniteu teďka. Tak počítá to teďka rozbijím celý. Tak to takhle půjde. Takhle se bude tradovat. Tak bude celá dlouhá vzdálenost, třeba 25 metrů nebo kolik, 10 metrů od sebe. Dáme ty sprity před sebe a dáme ty sprity, hodíme na sebe a půjdeme utíkat proto, aby nikdo neskemnul. Pa.